Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte u dalšího pořadu Rady a porady, u kterého vás dnes zdraví Milan Schmidt a také můj dnešní host, kterým je paní Stanislava Cimburková, ředitelka akciové společnosti Recifa. Dobrý večer vám přeju. Tak paní Cimburková, vy jste přišla nám povídat o tom slavném, dá se říci, pěnovém sklu, o kterém jsme už slyšeli, samozřejmě nejen v reklamách. Taková ta vtipná reklama o tom, že by to mohl být orošený půl litr, se mně osobně moc líbila, ale ono to tak není. Takže co to je vlastně to pěnové sklo? Pěnové sklo je v podstatě výrobek, který vzniká z odpadového skla. Každý občan, který odloží do příslušného kontejneru lahve, kompotky a tak dále, tak toto sklo se dál zpracovává. Zpracovává se na kvalitu, která odpovídá sklárnám. A protože sklárny mají velice přísné přejímací podmínky na vstupní surovinu, na tu kvalitu toho skla, tak nám zbývá takzvaná pocítná. A z této pocítné my jsme dlouho hledali využití, až jsme padli vlastně na výrobek, který se nazývá pěnové sklo, čímž se nám uzavírá jakoby recyklace skleněných střepů úplně. Takže se nedává vůbec nic na skládku. Tahle ta věc, která vznikne, teda řekněme, jak vypadá ve skutečnosti, jako kdybyste to měla nějak popsat? Vypadá trošku jako šedivá pemza. To zase nevím, co je pemza. Pemza je materiál, který se těží z moře, používá se na broušení pat a tak podobně. Jo, jasně, taková ta pěna. Taková ta pěna, tak toto pěnové sklo vlastně vypadá jako taková šedočerná pěna. Proto tomu říkáme pěnové sklo. A dá se to potom ještě nějak dál zase zpracovávat? Pokud se to nevyužije všechno? Pokud se to nevyužije, tak ono se to nechá využít všechno, ale nechá se to do nekonečna recyklovat. Do nekonečna recyklovat, takže i v případě, odkrytí tohoto pěnového skla po nějakých letech při rekonstrukcích, tak se znova nechá to pěnové sklo buď znova použít v té podobě, anebo se nechá znova zrecyklovat a přidat do výroby dalšího nového pěnového skla. My zatím pořád mluvíme o tom, že se to vyrábí a neřekli jsme si ještě na co, k tomu se samozřejmě dostaneme, ale já se budu ještě malinko držet té první otázky, co to je a jak to vypadá. Jestli jsem to dobře pochopil, tak to je ze všech možných úlomků skl, které hážeme do těch kontejnerů. Do těch kontejnerů, ano. Pak to musí projít vlastně zpracováním na docela složité technologii, protože vlastně se z toho musí odstranit veškeré nečistoty, které v těch kontejnerech jsou, takže vlastně se odstraňují nejprve ručně lidmi, potom to jde přes různé složité přístroje a stroje, až vlastně vznikne takové jako hrubé střepy o velikosti 1x1 cm až 1x1,5 cm, které nesmí obsahovat vůbec žádné příměsi, to znamená hlavně ne ani porcelán, ani keramiku, ani kamení, protože ta surovina, která vlastně je výsledkem z té linky technologické, tak jde rovnou do vany ve sklárně, protože sklárna potřebuje pro výrobu dalších obalů, potřebuje vlastně skleněné střepy a čím víc jich tam dá, tím si šetří více topná média, která používá vlastně k udržení té skloviny v té horké podobě, aby pak mohla z toho vlastně lisovat to, co momentálně vyrábí. Tak to je poměrně složitá technologie. Kolik výrobců u nás je, nebo vůbec v Evropě, nebo asi novinka nějaká? Takhle, pěnové sklo není úplně novinka, ta se tady vyráběla někdy v 60. letech, pak se to předalo do Polska, tam ta výroba v podstatě skončila, ale linek na zpracování skla jsou tady v Čechách 4. A dodávají v podstatě do skláren, které jsou tady na území České republiky. Protože vždycky hraje velkou roli náklady na dopravu, takže se hledají vlastně nejbližší sklárny a hlavně každá ta sklárna chce mít smluvně zajištěný dodávky střepu, které potřebuje pro výrobu. Tak výborně. V tuhle chvíli tedy rozhodně vím, kam se vlastně ztratí lahev, kterou rozbiju, když vypiju pivo a hodím ji do toho kontejneru. To nám prozradila paní Stanislava Cimburková z akciové společnosti Recifa. Už víme, co je to pěnové sklo a po písničce si povíme, co s ním. V dnešním pořadu Rady a porady je mým hostem paní Stanislava Cimburková, což je ředitelka akciové společnosti Recifa a povídáme si o tom, jak vypadá a co to je pěnové sklo. To už jsme si řekli. Paní Cimburková, jakou roli plní vaše firma vlastně v tom, co jsme si říkali? Naše firma je v podstatě výrobcem. Výrobcem pěnového skla, které vyrábíme a prodáváme pod obchodním názvem Refaglas.
Toto pěnové sklo se používá hlavně v různých oborech, to znamená největší úspěšnost je ve stavebnictví, kde se nechá použít vlastně pod základové desky při novostavbách nebo eventuálně na obsypání základů při klasických stavbách podsklepených. Dále se nechá používat do gabionu. Dále se nechá používat jako protihlukové stěny, které se z těch gabionů mohou postavit. Potom se nechá velice dobře využívat v zahradní architektuře na tvarování umělých terénních vln, když není dostatek zeminy, protože toto vytvoří se terénní umělá vlna a pak se vlastně přesype tou zemí, která se osází květinami nebo oseje trávou. Potom další využití je při rekonstrukcích objektů, to znamená tam, kde vlastně se odkryje povalový strop a najde se tam škvára nebo podobný nevhodný materiál, tak tím, že je to pěnové sklo lehké, tak se nechá ideálně rozmístit vlastně pod novou podlahu a je zároveň tím, že nepoužívá se voda při jeho instalaci, tak si do těch rekonstruovaných objektů vlastně nevnášíte další zbytečnou vlhkost. Takže to je důležité. Potom dál se nechá používat při rekonstrukcích památkových objektů, to znamená, jako jsou klenby vlastně, kde se ty klenby dřív ve středověku a v pozdějším věku zasypávaly vším, co vlastně na té stavbě zbylo. A zase to je materiál, který drží vlhkost, to znamená zbytky cihel, já nevím, co všechno prostě tam se dávalo. Tak když se vytěží vlastně ten materiál, dá se pryč, tak opět se tam může dát, nebo dává se tam to naše pěnové sklo Refaglas, které vlastně zaručuje sucho. Jasně. Sucho nebere vlhkost. Mě by zajímalo, protože to je opravdu zajímavá věc pro všechny stavebníky, třeba tohleto. Kolik firem u nás se tím zabývá a vůbec tak ve světě, protože já jsem o tom ještě neslyšel, mně to přijde skutečně jako novinka. My jsme v Čechách jako jediní výrobci tohoto štěrku a na celém světě, pokud je mi v současné době známo, je těch výrobců jenom 8. Takže asi o práci máte postaráno. O práci, víte, je to nový materiál, takže je trošku problém s tím ho umístit, ale řekla bych, že postupem doby se architekti, projektanti s tímto materiálem seznamují a začínají ho používat prostě tam, kde se hodí. Dobře, já děkuji zatím za informace, dáme si písničku a budu se ptát dál, co mě zajímá. S paní Stanislavou Cimburkovou, což je ředitelka akciové společnosti Recifa, si dnes povídáme na zajímavé téma v pořadu Rady a porady, a sice o pěnovém sklu. Paní Cimburková, my už jsme si řekli, že se hodně používá ve stavebnictví, i tak trošku už jsem jako pochopil, o co tam kráčí. Možná byste mi mohla dát nějaký příklad, kde se to třeba už použilo, že bych se na to mohl případně i podívat, nebo... Takže my už máme za sebou spoustu zakládacích desek u rodinných domků, dokonce i vlastně u větších staveb, ale taková trošku pozoruhodnost. Dodávali jsme naše pěnové sklo Refaglas při rekonstrukci balkonu na Pražském hradě. Takže vlastně tam to bylo použito místo těch původních návozů, které na těch balkonech byly, protože ten materiál se velice osvědčil. Takže zase jako izolace. Zase jako izolace, v podstatě voděodolná, propustná, vlastně jako drenážní. A potom máme za sebou několik zkušeností se zelenými střechami, kde opět tím, že je ten materiál lehký, snadno se s ním manipuluje, tak vlastně byl použit na zelené střechy, které se posléze osázely rostlinkami, aby ta střecha byla hezká. Takže je to podobné jako s tou terénní úpravou, když jste říkala, tak něco podobného, akorát, že na střeše využívá se lehkost toho materiálu. Využívá se lehkost toho materiálu. Jak to přesně, jakoby prostě to řekněme, na rovnou střechu se prostě nanese vrstva téhle izolace, ano? Na zaizolovanou vlastně jakoby střechu s odpadními svody vlastně se nanese ten náš materiál, ten Refaglas, na to se dává geotextilie a potom teprve vlastně se osazuje, vlastně dává se tam zem se živinami pro tu sadbu, vlastně, která se tam potom dává na to. Tak to jsou tedy využití ve stavebnictví a má vlastně tahleta, já nevím, jestli mohou použít přímo výraz drť nebo něco takového. Štěrk tomu říkáme. Dá se to využít i třeba někde úplně jinde, co nemá společného? Dá se to využít, řekla bych, že svými vlastnostmi je velice vhodný třeba na izolaci okolo bazénů, protože třeba se prodávají bazény, které nejsou vlastně jakoby stavěny systémem ztraceného bednění z polystyrénu a jsou
jsou z jiných materiálů a je zapotřebí, aby to teplo, které vlastně vzniká v tom, nebo je dodáváno do toho bazénu, tak aby neunikalo, tak obsypy těch bazénů i pod ten bazén před instalací je dobré tenhle náš materiál Refaglas využít. Tam jsme možná v tom minulém povídání o tom, že se dá dát na střechu, vlastně nezdůraznili tu jeho vlastnost izolační, že to je izolační vlastnost tepelná, že jo? Nejde o hydroizolaci, jde o Jde i v podstatě, jednak je ta vlastnost tepelná a jednak tím, že vlastně tento materiál nebere vodu, tak je vhodný vlastně i jako drenážní záležitost, anebo do oblastí, kde je vysoká hladina spodní vody, protože po něm ta voda nevzlíná nahoru. Vy jste dokonce říkala, že je tak lehký, že plave de facto na vodě a že by se svým způsobem dal využít třeba i při některých nepříjemnostech na vodě. Domníváme se, že by se nechal velice dobře využít při ekologických haváriích, kdy vlastně ta znečišťující látka plave vlastně na povrchu, tak by se nechal použít jako absorpční záležitost. Že to naváže to na sebe. Dobře, no tak Vida, tak teď už si to umím představit mnohem více a za malou chviličku si také povíme, co s tím dál. Zvýšit pozornost by při pořadu Rady a porady měli především stavebníci, protože dnes si povídáme s paní Stanislavou Cimburkovou, což je ředitelka akciové společnosti Recifa, která se zabývá výrobou a distribucí také pěnového skla. A my už jsme si řekli, že to pomáhá hodně ve stavebnictví a mě teď zajímá, jak se s tím dělá, protože víte co, pěnové sklo ve mně to malinko budí jakoby dojem třeba něco jako byla ta skelná vata nebo něco takového. Není to nějak nebezpečné třeba nebo? Ne, tento materiál náš vůbec není nebezpečný, je v podstatě nezapáchá, nehrozí od něj žádné nebezpečí, je vysoce ekologický, takže je možné ho používat skutečně všude. Dále je velice snadno s ním manipulovat. To mě zajímá, jakým způsobem se to zpracovává. Úplně jednoduše, když se třeba si ho budete chtít dát pod základovou desku na domeček, tak si objednáte volně ložený, protože ho budete potřebovat větší množství. Potom si vezmete jedny hrabičky, eventuálně můžete vzít i děti nebo vnoučata, těm dát menší hrabičky, protože ho velice snadno těmi hrabičkami rozhrnete. No a potom je zapotřebí ho mírně zhutnit, to znamená, že takzvanou žábou, která se používá na hutnění, tak prostě pojezdíte, požehlíte tu plochu a máte připraveno. A nesedá si to nějak? Nebo ne, něco nesedá si to. Tím, že se to zhutní, tak v podstatě ty jednotlivé kusy se jakoby do sebe zaklesnou a už se to ani nehne. Jaká je třeba stálost toho materiálu? Stálost je nekonečná. Čili nestárne to nějak, nekazí se to, nevlhne nic to. Nestárne to, dokonce víme, že třeba ve Finsku používají pěnové sklo do silnic mezi jezery, protože se jim tam osvědčilo tím, že vlastně ta silnice neujíždí, nehýbá se, takže vlastně tam na tom staví všechny silnice, kde mají vysokou hladinu spodní tak vody. To by bylo využití jako hrom, jenom ještě by mě teď třeba zajímalo, když bych to tedy použil někde jako izolaci, nechci říct přímo pod deskou, ale někde už třeba jako strop, nebudou mi tam do toho les nějaký myši nebo něco takového? Tak jednak si to menší množství si objednáte, nikoli volně ložené, ale v big bagách, kde si vlastně objednáte, bude se vám to i snáš s tím manipulovat přenášet, nebudete potřebovat tak velký skladovací prostor, to znamená, že s tím budete snadno zacházet s tím materiálem a pak využijete v podstatě tu jeho úžasnou vlastnost tím, že je netečný, v podstatě nechutná škůdcům, neozobávají to ptáci, nedrží se v tom bakterie, takže ten materiál je skutečně tímto způsobem velice dobře využitelný. Zajímá mě i jedna věc, pokud bych to použil někde na chlupě, jak je to s hořlavostí tohoto materiálu? Nehoří. Je to nehořlavé, takže zároveň se to dá použít jako řekněme protipožární Ano, izolace. nechá se to použít i jako v podstatě materiál, který je inertní vůči požárům. To znamená ne vysloveně jako protipožární záležitost, ale jako ochranná záležitost. Tak to je něco, na co bych vás nachytal. Tak mi aspoň řekněte, jakou to má barvu. Řekněte, že to má škaredou barvu, protože zatím to jednou chválíme. Barva je šedočerná, ale pracujeme na tom, že možná do budoucna budeme schopni i dodávat jiné barevné varianty. Výborně, pojďme si dát písničku.
Pěnové sklo je tématem dnešního pořadu Rady a porady a já si povídám s paní Stanislavou Cimburkovou, což je ředitelka akciové společnosti Recifa, která se právě zabývá výrobou a distribucí tohoto zajímavého materiálu. Tak naposledy dnes už dobrý večer vám přeji. No a zeptám se vás na důležitou věc. My už jsme si řekli, jak to vypadá, jak se s tím pracuje, kde se to dá používat, ale přeci jen spousta lidí si neumí ještě to úplně přesně představit. Kde je nějaká výrobna nebo kde vlastně sídlíte, abychom se mohli přijít třeba podívat? Takže výroba tohoto našeho pěnového skla Refaglas je v podstatě umístěna ve Vintířově u Karlových Varů, kde máme postavenou úplně novou, technicky velice vyspělou továrnu na toto pěnové sklo Refaglas. A pokud bych tam přijel třeba, tak tam si prohlédnu vzorky, jak to vypadá, ano? Ano, tam je možno si prohlédnout vzorky a jinak pokud by měl někdo zájem, jsme schopni vážným zájemcům vzorky i poslat poštou. Jde to poslat i poštou? Jde. No výborně, tak to je také dobrá zpráva. Zajímá mě ovšem další věc. Já si myslím, když jste říkal, že s tím může pracovat každý, takže by bylo dobré říci něco k poradenství kolem toho. Myslíte, že když někam přijdu a zeptám se, jak se s tím pracuje, máte tam někoho, kdo mi to vysvětlí? V podstatě zaměstnáváme člověka, který se zabývá technickou podporou prodeje, to znamená, že je schopen každému poradit, k jakému účelu je možno ten materiál využít, i dodat technické další řešení ve spolupráci eventuálně s projektanty a s tímhletím. Takže máme člověka, který skutečně je schopen. Znamená to, že prostě si budu myslet, že bych to mohl dát někam jako izolaci, ale ono by to třeba nebylo vhodné, nebo naopak bylo by vhodné to udělat jinak, tak mi poradí. Ano, poradí. To je dobrá zpráva. Nebudu se asi ptát na cenu, i když zaslechl jsem něco o tom, že teď momentálně by to bylo výhodné u vás kupovat. Teď momentálně máme akci do konce roku, to znamená, že tam je výrazná sleva na tento materiál a případné dotazy jsme schopni zodpovědět na bezplatné zelené lince 800 12 13 13. Po případě je možno nalézt další informace na našich webových stránkách, což je www.pienové-sklo.eu. To je důležité, to EU na konci. Ano. A eventuálně tam najdete i kontakty na další pevné linky a další informace na těchto stránkách. Možná, že ty stránky ještě zopakuji pro jistotu, je to tedy www.penové-sklo.eu, ale přesto, pokud bych to zapomněl, tuhletu adresu, máte to nějak ošetřeno, že pokud dám třeba do vyhledávače, do Google, že pěnové sklo, objeví se mi nějaké kontakty? Objeví jsme tam, jakmile zadáte do vyhledávače pěnové sklo, tak okamžitě vyběhne kontakt na nás. A ještě mi poraďte jednu věc, kdybych přeci jen se rozhodl udělat si výlet do západních Čech, abych se na to podíval, bych si to osahal a to. Jak mám postupovat? Nechytne mě tam někde vrátný a neřekne sypej, tady nemáš co dělat? Nebo... Chytne vás vrátný, protože samozřejmě areál není úplně veřejně přístupný, ale určitě bude vstřícný a odkáže vás na vedoucího provozu, který vám podá příslušné informace. Tak výborně, takže víme všechno. Víme webové stránky, víme vyhledávač, víme i nějaké ty telefonní linky, tak se budeme jenom těšit na to, že se setkáme a že se pěnové sklo bude objevovat stále více a více nejen na stavbách, ale všude okolo nás. Já vám děkuji za návštěvu. Já také děkuji. Nashledanou. Nashledanou.